Strana 54, cvičení 6. Když se dívám na to zadání, to by mohlo být docela zajímavé. Nevypadá to? No, těžce, uvidíme. Tak, přerušte video a zkuste samostatně. Za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Máte? Bez va. Tak vypočítejte dvě třetiny ze 120 metrů. Kolik je metrů? Tohle je, myslím, jednoduché. Dvě třetiny, takže dvakrát. Jedna třetina, takhle vydělením, 120 děleno třem je, rovná se 40, to je 80 metrů. Ale tady to může být chyták. Jedna sedmina z týdne, kolik je dní? Takže kolik má týden dní? Sedm. Takže jedna sedmina ze sedmi rovná se jeden den. Doufám, že jste to věděli hned. No ale tady dvě třetiny z hodiny, kolik je minut. Čili tady já vlastně počítám ty minuty, čili hodina má 60 minut, dvě třetiny, třetina 60 děleno třemi rovná se 20, dvakrát 20 rovná se 40 minut. Tak. Je to tak, no ještě aby nebylo. Možná, že to někomu dalo trošku na přemýšlení, no ale myslím, že jste to zvládli všichni.